Čau, v tomto videu bychom chtěli ukázat, jak jsem postavil tyhle parádní Digitronové hodiny. Jsou to Digitronové hodiny postavené z Digitronu Tesla ZM1020. Samozřejmě těm Digitronům už chybí ten originální červený film, který byl tak spraskaný, že jsem ho nakonec smyl acetonem. Ve své podstatě jsem z toho udělal Digitrony Tesla ZM1022. Pardon za ten blbý humor. Jsou to hodiny s budíkem, hodiny umí ovládat i svit Digitronů, ten svit se řídí jednoduše, tady mám tlačítko set, jo, je to plastový díl, který je na tom nasazený, pak si ukážeme. Stisknu, hodiny mi krásně zasnou a v noci mě neruší. Stisknu, hodiny se rozsvítějí. Vzadu potom, to nebude tak dobře vidět, to si ukážeme na stole, reproduktor, konektor pro napájení, zapínací tlačítko a tlačítka minus a plus pro nastavování budíku. Bohatě by stačilo, ovšem jenom jedno tlačítko. Budík se nastavuje velmi jednoduše. Tlačítko set se podrží. Je to i tlačítko pro típnutí těho budíku. Digitrony takhle krásně zasnou a poté stiskem setu volíme, které číslo chci nastavit. Takže první číslo bude 1, druhé bude 0, takže ponecháme 0, třetí bude 50, a třetí bude 5 a čtvrté bude 53. Podržíme set, aby jsme to uložili a hodiny klidně můžu zhasnout, protože se nám po zapnutí budíku sami rozsvítí. Takže malou minutku. Hodiny se rozsvítily a začaly hrát. Tlačítkem set. Takže to by bylo co do této začáteční ukázky a pojďme se přesunout na stůl a trochu si to celý rozebrat. Tak, na začátek teda něco o těch hodinách. Jak vypadá, je to teda kompletně tisknutý na 3 tiskárně. Tlačítko setu, tlačítko minusu a plusu, zapínací tlačítko, napájecí zdířka 50 mm reproduktor, sada chladících otvorů nahoře a dole, plus 4 nalapovací nožičky. Když zapnu, tak díky RTC modulu okamžitě víme, kolik je času, nemusí se nastavovat, udrží si to vlastně v sobě. Do těch hodin jsem přidal ještě malý relátko. Je tam z toho důvodu, že jsem chtěl vyřešit ještě zhasínání těch Digitronů na noc, ale zároveň tak, aby fungoval budík. Takže když tlačítko setu zmačknu, tak mi takhle zasnou, zmačknu znovu a rozsvítějí se. Digitrony řídíme pomocí BCD řadičů vysokonapěťových, jsou to teda K155 IDčka, poctivý starý sovětský, a ty doutnavky jsou prostě řízený pomocí relátka. Časem bych tam chtěl dát nějaký vysokonapěťový tranzistor, aby tam nebylo to cvaknutí jeho, ale to už jsem možná detailista. Ohledně teda budíku, budík se nastavuje úplně jednoduše, tlačítko set podržíme 2 vteřiny a pak tím setem vlastně volíme číslice. Takže první je 1, můžu minus, můžu přidávat plusem, bude to líbit na té druhé číslici, tady jsou pouze 2. Tak, když pojedu od minusu, tak vlastně jdu od 9, když pojedu plusem, tak přičítám. Jo, takže nastavíme tam 14, 56 a opět 2 vteřiny podržíme tlačítko set, tím se nám budík aktivuje a uloží. Teď teda vlastně jenom počkat, až doběhne ten čas. Tak, budík se nám sepnul. Hodiny nám takhle začaly krásně hrát a zastavíme ho stiskem setu. Nemusíme se bát, že bychom ho prospali, i kdybychom tam dali krátký nějaký vyzváněcí tón, já nevím, třeba vyzváněcí tón od Apple nebo od Samsungu, od něčeho takového, nějaké takové pitomosti, tak je to nastavený tak, že na vlastně ty hodiny sami vědějí, kdy ta písnička dohraje, a pokud to nebylo ukončený tím tlačítkem set, tak ji pustí znova. Jo, díky tomu, že tam je vlastně DF Media Player modul, který nám to celý přehrává. Už je dobrá, ale pojďme si říct něco o tom Digitronu. Já si tenhle jeden vezmu.
Šup. Jsou i v originální bakelitové patici mimochodem. Jo a doplním ještě všechny šroubky, co jsem tady použil v tom modelu, tak jsou M2,5 rozměr. Není to M3 ani M2, ale M2,5, takový trošku pitomý rozměr. No, ale teda, Digitron, ze spoda máme vývody, ach jo, sám to nebude zaostřovat. Ze spoda máme vývody, tak a hlavní je pro nás ten klíč, ta mezera vlastně. To nám říká, který pin je který. Jo, máme tady jednu anodu a 10 katod, 0 až 9 vlastně. A tady můžeme tu anodu krásně vidět, to je ta mřížka nahoře, pak jsou to ty vlastně plechový záda a u tohohle konkrétního typu je to ještě v prostředku druhý číslo 8. Protože u tohohle Digitronu, já si tadyhle vezmu schválně nějaký datasheet k němu. Tak. U tohohle konkrétního typu, si tady vezmu tušku, je totiž to, že číslo 8, standardní to, který nám svítí, je malý kolečko a velký kolečko. Takovej křivej sněhulák, no. Jedno, můj kreslířský prostě vynecháme. Ale ta anoda, tak je vlastně velký kolečko, malý kolečko. Jo, to znamená, že ta osmička je o 180 stupňů otočená a je přesně v prostředku toho Digitronu. A tam takhle není moc vidět, ale to z toho důvodu, že jak ty čísla jsou v řadě, tak aby všechny svítily stejným jasem, aby nemohlo dojít k tomu, že to číslo v prostředku nám bude svítit méně než to číslo na kraji. Tak, ohledně ta Digitronu jedná se o znakovou výbojku, nejedná se o elektronku. Na rozdíl od elektronky Digitron je plněný neonem a na těch jednotlivých katodách je příměs rtuti, aby se nám ty katody nevypařovaly. Respektive oni se budou vypařovat furt, ale ta rtuť to mnohonásobně zpomalí, takže on má daleko vyšší životnost. Až tak na to ty soudruzi mysleli tehda. Když jsem tady nakoustal tu elektronku, tak něco v rychlosti k pár elektronkám, co tady mám. Neutíkej. Ještě třeba jedna. Elektronka oproti Digitronu funguje na principu termoemise, zatímco Digitron, teda jak jsem zmiňoval, je vlastně doutnavka, akorát doutnavka, kterou napájíme stejnosměrně, protože v doutnavce nám svítí vždycky ta elektroda, která má na sobě mínus. Ohledně elektronek, tady mám pár příkladů, tady mám výstupní tetrodu, tady mám výstupní pentodu, tady mám krásnou usměrňovací dvojitou diodu, tady mám dvojitou triodu a tady mám krásný magický oko EM84. Můžeme si teda všimnout, že na těch elektronkách jsou takovýhle černý vršky, černostříbrný vršky, tady na téhle tetrodě to je vlastně tohleto místečko z boku. To je vlastně getter, protože v elektronce, aby nám termoemise dobře fungovala, musí být velmi čistý vákuum, daleko čistší než v žárovce, takže ta baňka, vlastně ta soustava té elektronky má na sobě takový malinký plíšek, tadyhle dokonce bude i vidět krásně, je to ten malý disk, u téhle ELky je to zase takovýhle malý kroužek nahoře. A je to vlastně způsob, jak docílit vlastně čistého vakua. Elektronka se vyrábí takovým způsobem, že na ten plíček se nanese getter, celá ta soustava se vloží do té skleněné baňky, baňka se zavaří, odseje se z ní vzduch a úplně se dovaří vlastně. A potom ten getter se zapálí na tom plíšku pomocí indukce a on tím vlastně jak vyhoří, tak nám pozbírá ten zbytkový vzduch, jo, ty zbytkové částice toho vzduchu a takhle se nám krásně usadí na té baňce a má i tu výhodu, že když by ta elektronka byla prasklá, což se u těch malých, co mají ty novolové patice, může stát, protože ta nožička se lehce zlomí a to sklo tady okolo ní praskne, tak ten getter začne vlastně bělat a pak začne úplně odcházet a úplně zmizí. Jo, de facto on se zahltí a
tím poznáme, že v té elektronce už je prostě vzduch a že je špatná. Každopádně byly i znakový elektronky v podstatě, nebyly to digitrony, ale byly to itrony. Tam už v té elektronce vlastně byl takový ten klasický 8čkový segment. Většinou v té baňce bylo prostě takový ten klasický segment, co známe dneska z hodin. A před tím segmentem bylo takový malinký tenoulinký vlákínko, který se nám opravdu žavilo. To žavící napětí na tom digitronu byly asi 1,5 V nebo 1,2 V dokonce, fakt jako slabonký, aby to žavení nebylo vidět, ale zároveň to prostě fungovalo. De facto fungovalo to na stejném principu jako to magický oko, kdy nám v podstatě zářil nějaký ten luminol, který tady třeba na tom skle je nanesený, tak tam prostě byl nanesený v těch segmentech. Tak, já si je uklidím, respektive já si je dám takhle zatím stranou ty lampy. A ohledně digitronu si řekneme pár věcí. Tady v tom katalogu máme krásně vidět ten náš konkrétní případ. Vidíme, že ta číslice je veliká 15 mm. Tady máme to vlastně rozpinování. Tady máme tu vlastně naší anodu. To znamená, že je to ten druhý pin. A pak jednotlivý ty katody s popiskama 09876 IC. Pozor. 5, 4, 3, 2, 1. A opět tady máme to IC. To jsou většinou tyhle sloupečky toho digitronu. Taky se dají rozsvítit mimochodem, vždycky se rozsvícejí navzájem, jsou propojený vevnitř, ale nedoporučuju to, ten digitron se tím může zničit. Základem teda ale je pro ten digitron to vlastně napětí. Ten doutnavý výboj potřebuje vyšší napětí, než klasická žárovička. Já jsem použil v těch hodinách svůj vyrobený napájecí zdroj. Dává nám nějakých 170 V, on se dá nastavit od 50 do 185 V a mám ho nastavený na 170, ale zároveň tady musíme použít pro ten provoz ještě rezistor ochranný, aby se nám ten digitron nespálil. Tady máme krásně vidět, že napětí 170 V vyžaduje 15 kΩ rezistor. Jo, pak by teda napětí na jednotlivý tý vlastně katodě mělo být 140 V, což nám sedí. Mám to i změřený a odpovídá to. Je tam asi 141 nebo něco takového zanedbatelného. Tak, ohledně digitronu ještě jedna taková věc. Nejlíp se pozná to napětí na čísle 6, protože ta šestka má jednoduchý tvar, je to opět kroužek a taková ta nožička nahoru. A většinou, když to napětí je moc malý, tak ta část, tato, už nám nesvítí. Jo, zůstane nám svítit jenom to kolečko, ale tato vlastně nožička nám přestane svítit. Můžeme se tady názorně ukázat. Já tady vezmu ten napájecí zdroj. Tadyhle si přivedu 12 V. Šup. Šup. Vezmu měřáček. Je to tam vidět. Tak. Opravdu na vstupu máme teda 12 V. Tahle zatím nemám nic, protože v tomhle nemám zapojenou tu 5 V větev, jinak tady by nám lezlo z toho zdroje 5 V pro napájení té logiky. A tady nám teda vychází z toho zdroje tak krásných 170 V. Tak, vezmeme si tady ochranný rezistor, vezmeme si tady 15 kg. A co dám takhle do mínusu. Tak, šup. Malinko si to rozpletu. Tohle je teda ta anoda. Beru rezistor a moment. Tohle je anoda, zapomněl bych. No, neublížíme tomu, že to přepolujeme většinou, ale jistotu. Jo, tady máme třeba 0, 9, 8, 6, no, 6, 7. Tohle jsou ty naše tečky. 1, 2, 3, 4, už se nemůžu dotknout, 5, 6, 7, 8,
9. Tak, to by bylo asi Digitronu takhle úplně všechno. Zároveň si takhle trošku projdeme tu stavbu těch hodin obrázek po obrázku. Tady máme pohled na tu desku, kde je vlastně umístěný ten Digitron a ten BCD řadič. Je tam vlastně ten BCD řadič vyvedený těma plochýma kabelama, to je to ovládání skrze to Arduino vlastně. A na té desce vidíme pak jenom propojený plusy a mínus. Tam je vlastně plus 5 V, plus 170 V a to GND. Plus vytažených ještě nějaký kablíky pro napájení, jako jsou ty doutnavky, tlačítko set a těch 5 V a těch 170 V. Ta deska je modulární, jak můžeme vidět. Je to vlastně o tom, že každá ta jedna deska je pro jeden Digitron. Já jsem potřeboval 4 ty desky, do osvitky se mě vlezly 3, tak ty jsem si slepil izolepou a díky těm velkým měněným pruhům, co jsou po stranách, se to dá takhle krásně spájet. Takže ten čtvrtek jsem k tomu připájel bez potřeby lepidla a drží to naprosto parádně. Na tu desku se potom umístí tato izolační vložka, což je vlastně jenom plastový díl, a na to potom montujeme další díly. A na tu izolační podložku pak můžeme umístit další části, jako je ten napájecí zdroj a ten řídící počítač. Ten řídící počítač je tvořený dvouma mikrokontrolerama, je to ATmega 328P a Atina 44. Jak můžeme vidět, jsou tam ještě volné patice, jedno je pro ten RTC modul a druhá je pro ten DF Media Player. Tady už máme pohled na ten počítač zblízka, je tam teda vlastně už umístěný ten DF Media Player s tou SD kartou a ten RTC modul s tou baterkou. Ten RTC modul se musí nastavovat separé a musí se nastavit přes separé Arduino, to znamená do Arduina nahraju program, připojím tam ten RTC modul přes linku I2C a odešlu mu vlastně příkaz po sériové lince na nastavení času. Protože pokud bych tady zaktivoval sériovou linku, dojde k tomu, že se mi bude ta sériová linka třískat s tím jedním Digitronem a ten Digitron nebude fungovat tak, jak má. Takže přímo pod tím RTC modulem jsou 4 piny, je to ta sériová linka I2C, na kterou se dá připojit Arduino a bez toho, aniž by jsem ten modul vyndával z té desky, ho můžu nastavit. Ohledně pinů můžeme si tady všimnout, že vedle DF Media Player je takový malý bílej konektor, to je připojení pro reproduktor. Vedle mezi DF Media Player modulem a RTC modulem jsou 4 sady pinů. Spodní je set, pak je minus, pak je plus a nahoře je piezo. Piezo není zapojený, protože ještě mám druhý kód, který nemusí používat DF Media Player, ale může používat piezo, který vlastně pípá v sekvenci 3x pípne rychle, jednou pípne pomalu. V tom balíčku těch programů vlastně naleznete 2 kódy pro tu Atinu a 2 kódy pro tu Atmegu. Pro tu Atinu je to vlastně pojmenovaný DF Media Player a pak ještě piezo. Takže já si buď to vyberu variantu s tím DF Media Player modulem, že mi to přehrává nějakou tu vyzváněcí melodii, anebo s tím piezem, který prostě jenom hloupě pípá. A tady už můžeme vidět vlastně ten pohled s tím relátkem, který nám ovládá ty doutnavky, to zasínání. Jak můžeme vidět, to napájení jsem vytáhnul z té sériové linky I2C, jo, těch 5 V. A těsně vedle té linky tady už mám dovrtanou dírku, protože přesně na tomto místě je GPIO 0 vytažený pin, kdyby náhodou. Tam ještě v rohu je GPIO 11, taky jako příprava opět, ale ten je nevyužitej. A zase pro tu Atmegu, jak jsem říkal, jsou 2 programy. Jeden je s tím relátkem, druhý je bez toho relátka. Zase, jak si to člověk nakonfiguruje, je na něm. Ty programy jsou mezi sebou kompatibilní, takže co si ten člověk vybere, to tam vlastně má. No a tady už máme pohled na záda těch hodin. Tady můžeme vidět krásně ten reproduktor 50 mm, ty 2 tlačítka plus a minus, vypínač a zdířku pro napájení 12 V. No a tady máme pohled na ten tištěný spoj toho počítače řídícího. Jak můžeme vidět, všechno je tam krásně popsaný, jak ty piny pro ty BCD řadiče. Vidíme, že A, B, C, D a vždycky je tam číslo toho řadiče, respektive toho Digitronu, že všechno je to přehledný, jak má být. No a tady už zase můžeme vidět ten plošný spoj pro ten napájecí zdroj. Opět je tam označení plus a minus, 12 V, 5 V a vysoký napětí výstup. Tenhle ten už je osazený a nahoře vidíme takový flek od Kalafony. To je ten lineární stabilizátor 5V, ta LM1117. Ta se mi bohužel při testech prostřelila, takže jsem ji musel takhle měnit a už jsem tu Kalafonu nečistil a nechal jsem ji tam takhle na prasáka bejt.
Tak jo, tady bych se ještě podíval na tu složku s těma potřebnýma materiálama, co jsem vytvořil. Tady Digitronové hodiny 3D modely, jak by se dalo čekat, jsou tady kompletně všechny 3D modely. Tohle je vlastně ten návrh těch hodin. V tom vlastně jdeme úplně všechno, co tam má být, všechny díly, i jak nám pasují na sebe. Když tady takhle krásně odstraníme například víčko s reproduktorem, tak vidíme, že tady je ta izolační podložka, odstraníme izolační vložku a vidíme, že tady je taká lišta, kam pak padne ta deska pro ty Digitrony a na to pak ta izolační podložka vlastně. Zároveň tady je i víčko čistě jenom s tlačítkama, bez reproduktoru, je to proto použití toho pieza. Takže tohle by bylo asi tak k modelu úplně všechno. Nechci uložit, tak. Všechny modely jsou tady v podstatě vyexportovaný a je tady ten základní model Digitronové hodiny, kde je ten vlastně kompletní model se všema dílama. Pak tady máme teda kód Arduino IDE, máme tady čistě jenom Digitronové hodiny, to je čistě jenom kód pro tu ATmegu, kdybychom nechtěli budík nic, stačí nám hodiny, tak tady máme hotový kód. Tady máme Digitron hodiny nastavení času, je to zase kód pro Arduino. Je to vlastně velmi jednoduchý kód, je to původní kód, na kterém jsem stavěl, ale samozřejmě se mně úplně nelíbil, protože tam nešla ta sériová linka, takže jsem to musel předělat. Tak jsem ten kód pouze ponechal na jako nastavení času, takže i to napinování je tady špatně. A jediný tak vlastně tady funguje to nastavení toho času, takže nahraju do Arduina, propojím se s tím RTC modulem, otevřu sériový monitor a dostanu ten příkaz, jak to vlastně jakoby nastavit ten čas, to tam odešlu a mám vystaráno. Ten modul jsem právě nastavil a další nastavení můžu provádět až za nějakých 30 let. Takhle uvádí výrobce poločas rozpadu té baterie. Jediný, co teda k tomu budu potřebovat, tak je ta knihovna RTC Lib, což je originální Adafruitská knihovna, kterou tady najdeme. Je to tato RTC Lib by Adafruit. Takže tu jedinou budeme potřebovat vlastně ke všem. Respektive ne jedinou, že tam jedna bude, ale tu už máte v tom balení. Tu jedinou si budete potřebovat takhle stáhnout přes to Arduino IDE. Nixie Clock Test, to je velmi jednoduchý program. Je to program, který je určený vlastně na otestování těch BC řadičů. Funguje to tak, že ho tam nahrajete, spustíte ho a ty Digitrony budou všechny ukazovat čísla od 0 až do 9. Jo, myslím, že po sekundě jsem to nastavoval, že každou sekundu se to číslo změní. Je to jen pro otestování těch BCD řadičů. Každopádně tady máme budík z Digitrony komplet. Tady máme zipkovou knihovnu, já když takhle dostahnu, jak jsem to udělal popisek. Jo, je to vlastně to TinyWire S, kterou jsem tady používal. Pak je tady ATmega 328P, což je bez toho relátka. Tadyhle je s tím relátkem nebo s tím tranzistorem. Je to vlastně ovládání toho GPIO pinu, který nám ovládá potom ty doutnavky na to zasínání. A tady pak máme zase dvě pro Atinu, DF Media Player a Atina Piezo. Zase na uvážení, co si člověk vybere, ale oba dva ty programy jsou mezi sebou vždycky kompatibilní. Takže já můžu nahrát tu ATmegu s tím Piezem, anebo s tím Media Playerem, a nebo tu ATmegu s tím tranzistorem, zase opět buď to zvolit Piezo, nebo ten Media Player. Je to na mě. Když to řeknu ještě takhle, tak když jsme tady na té složce, na ten DF Media Player modul je potřeba zadávat tu skladbu nebo tu vyznávající melodii v určitom formátu. Když budu mít poprvé tu kartu pro ten DF Media Player modul, kartu sformátuji na FAT32. Potom na té kartě takhle vytvořím složku pojmenuju 01. Já si tady vezmu nějakou hudbu. Na ploše třeba něco mám. Tak. Tu vložím do té složky a tu hudbu musím pojmenovat zase opět číselnou sekvencí. No tak 001, aby nám všechno fungovalo tak, jak má. Zároveň by se ale hodilo ukázat si, jak naprogramovat teda Atmegu a Atinu. Já díky tomu, že Atmegu programuji velmi často, tak tady na Arduinu mám udělanou takovýhle převodník.
Je to velmi jednoduchý. Je tam patice, dioda, 2 odpůrky a časovací krystal s tím časovacím obvodem, to znamená krystal a 2 kondenzátory 22 piko proti zemi, proti GND vlastně. Tohleto celý mám takhle nasazený na Arduino a přes toto programuju. V Arduino mám potom nahraný kód Arduino SPI, což je přímo kód, který se dá najít ve vývojovém prostředí Arduino IDE, protože tam je daný jako vzorovej. Nicméně Atinu programuju tak málo, že ten převodník pro ní udělaný nemám, takže ji programuju takhle jednoduše na tom vlastně nepájivým boli. Takže tadyhle si vezmeme jednu Atinu, úplně čistou, novou, nepoužitou. Do toho nepájivého pole ji nějak strčíme, tak, aby nám tam pěkně zapadla. Dále potřebujeme nějaký klíč, jaký programovat. Já tady mám třeba vytištěný ten pěkný obrázek, kde je vlastně pojmenování těch pinů ty Atiny, jak 44, tak 84 a i 45 a 85. To je ta 8pinová vlastně ta menší verze. Tu tady mám taky konec konců. Je tato. A tady máme ale krásně vidět, jak je to zapojení na Arduino přes tu SPI linku a jak ji vlastně programovat. Protože potřebujeme tam vypálit bootloader a potřebujeme tam nahrát ten program, což nahrát ten program můžeme udělat přes jakýkoliv nějaký převodník, ale ten bootloader se nejlíp vypojuje takhle. Takže teda jedem. Vezmeme si nějaký propojovací vodiče, já si jich tady vždycky takhle pár vytáhnu. Tak, propojíme si napájení a pak jedeme tadyhle pěkně, jak je to vypsáno, to znamená z Arduino pin 10 na Atinu pin 4, 10, 11, ten je tady dole. Proti němu máme pin 12. Šup. No a hnedka nad tím máme pin 13. Tak, 13 a ten jde takhle pěkně o políčko jenom vejš. Tak, tím máme propojenou Atinu s Arduinem. Tady mi vypadlo teda plus, nebo tam připojíme. Arduino můžeme úplně v pohodě připojit k počítači a začít si s tím hrát. Tak, v sekci Tools zvolíme Atiny 44. Originálně to tam mít nebudete, je to tam potřeba doinstalovat do toho prostředí, ale není to nic těžkého, na internetu je spousta návodů a spousta článků, velmi jednoduše se to tam dá dodělat. Takže zvolíme a jdeme konfigurovat dál. Konfigurujeme si připojený port, to znamená COM port 5. Další je procesor Atiny 44, ten konkrétně, který používáme, může to být 24, 84, jeden z těch tří, v mém případě 44. Časování, interní 8 MHz, na ty Atiny používám tohleto, stačí to úplně bohatě a pokud bychom chtěli externí, tak tam musíme dodat ten časovací krystal, který já třeba používám na ty Atmegy, tam už pro jistotu dávám většinou to časování externí. Dobrá, to máme tohle, programer Arduino SSPI a můžeme dát vypálit bootloader. Bootloader se vypálí a tím pádem ten mikrokontroler čeká na nahrání programu. Je to vlastně jakýsi zavaděč programu, který nám ho je schopný spustit. Pokud bychom vypálili bootloader na 8 MHz a nahráli jsme program, který je časovaný na 1 MHz, tak se nám to nahrát podaří, ale bude se to časově třískat. Kdyby to mělo ovládat třeba blikání LED dioda bude blikat jinak, než jsme nastavili v programu. Proto pokud si nejsme jistí, co jsme tam vypálili, ten bootloader úplně v pohodě můžeme znova přepálit. Nyní dám teda sketch a upload using programmer. Protože kdybych dal klasický upload, tak se mě to nahraje do toho Arduina, což já nechci. Já to Arduino mám jenom jako převodník. A máme nahráno. A to je celý kouzlo programování Atmegy a Atiny. Já vám děkuji, že jste se na toto video dívali, že jste to dokoukali až sem a tohle by bylo asi úplně všechno pro stavbu Digitronových hodin. Jako je zvykem, tak všechny soubory, všechny programy budete mít dole v popisku videa. Samozřejmě, pokud to budete chtít napodobovat, děláte to vždycky na vlastní nebezpečí. Digitrony se napájí vysokým napětím, který může být životu nebezpečné.
Každopádně tohle by bylo všechno. Já se s vámi loučím a budu se těšit zase někdy příště, třeba u zase nějaký lampárny, ale tentokrát v hudebním provedení. Mějte se. Ahoj.